Nazdar lidi, nazdar, zdraví vás Mionil opět u Workers and Resources a tentokrát už se můžu pochlubit, moje ocelárny jsou hotový. Ne teda ještě komplet všechno, co se tohohle z toho týče, tak chybí mi ještě tady ta obří cesta dolů. A dopravit sem nějaký uhlí. Plus teda samozřejmě tady dodělat dva paneláky, aby se mi rozjelo moje slavný ocelářský závody. Ale to je věc vedlejší. Teď konc. Ještě samozřejmě mi tady chybí benzínka a nějaký roboty. Nicméně, abych odpověděl na komentář úplně naprosto přesně. Co je výhodnější, prodávat ropu nebo asfalt, dehet a palivo? No, tak logicky, že jo, je toho víc, to znamená, když se podívám přímo na celnici, kde to vykupujou, tak naftu prodávám za 63 rublů za tunu. Palivo za 168, takže už jenom proto se mi vyplatí prodávat palivo a dehet za 271. OK. To už je nějakých 300... Něco drobet přes 400. Asfalt ten tady ani vedený není, ale když si chytnu cisternu, která převáží, nebo když si chytnu tady vozítko, který mi má převážet asfalt, tak to budou tak nějaký drobný. Každopádně, proč já jsem se tady k tomu uchýlil? Protože tady mám dost zásob. Tohle z toho mi tady přitejká, tady by měla jezdit cisterna, která to bude prodávat. A tato nádrž byla kompletně přeplněná. Což znamená, že moje naftové doly, které mám tady, už jsem začal budovat odvodňování, takže ty moje naftové doly přestávaly fungovat. Jo, prostě to stálo, negenerovalo to, netěžilo to žádnou ropu, naftu, nic. Proto jsem se rozhodl udělat tohle z toho. A jakmile tady ten mašinka vláček, ten můžu rovnou poslat. Jeď tam. Pojedeš okamžitě a pak pojedeš do depa. Já prodám pár těch vagónů, protože ty ropy je pořád ještě málo, tak aby to teklo tak nějak půl na půl, aby se to všechno stíhalo. Tak já to potřebuju vychytat, takže tady nechám třeba jeden, dva vagóny. Když to bude málo, přidám třetí. Jo, a tohle je můj plán. Mezitím, zatímco mi tady vláček dojede, tak dostavil jsem tady svoji farmu, druhou. Tady je krásně 27%, tady je 38 tun, nevím, proč se to nepřinese všechno, ale děje se mi to v podstatě u všeho. Každá ta výrobní budova, jak jsem zjistil, tak si nechává nějaký určitý počet surovin na to, aby... Nevím na co. Prostě si schovává kus surovin. V ideálním případě se jako čeká, než se naplní hlavní sklad a pak se to přesouvá do toho vedlejšího, co jsem k tomu postavil, odkud se to mají brát správně ty lidi, jo? Takže, ropa. Úspěšně prodána. Pojedeš do depa. A tady se mi naschromáždilo 100 tun. Jakož mám kapacitu na 600, takže to je šestina. No uvidíme. Uvidím, zkusím... Trošku to zrychlím. Protože o tenhle zdroj příjmu jako... Nechtěl bych o něj přijít. Jednak mě to vyšlo na 500 000, což
už se na 110% vrátilo. To je mi jasný, že to vydělává. Nicméně, to je 30 tun, 25 tun. Jeden. Pojď sem. Dva. Tři. Šestina, jo? Čtyři. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Hele, to je šestina, to je... To se děleno šesti, to je jeden kousek vagónu? Ne? Zkrátím to. 240 tun, moc. 180, hele, nechám tady dva. 120. A jeď. Tak start. Zásobní vagóny tady mám, kdyby náhodou něco. A teď uvidím, jestli to bude stíhat, nebo nebude. A malej vagónek, a dva vagónky, moment, kolik má ten vagón kapacitu? Jo, 60 tun, aha, dobře. 25 tun váží, dobře. Moje chyba, pardon lidi. Takže, zase zrychlíme čas a uvidíme, jestli tady se budou generovat další a další zásoby. Jedu. Taky jsem ho nemusel nechat projet celou trasu, že jo? No ale teď už je to jedno. Každopádně, cestička ta tady vypadá blbě, tak ji rovnou smažem. Takhle hezky. Jinak díky všem za všechny komentáře, jako jsem rád, že vás tady ta série baví, že vás to zajímá. A já při hraní, i když to hraju už fakt ten rok, co to vyšlo, tak... I tak jako tady zjišťuju nový a nový věci. Takže tím pádem teďkonc bychom měli mít naloženo a něco bys měl zbejt. Co tady? Tady to teče tak nějak na půl. A ještě to nestačí, ještě to nestačí. Ona se musí dřív naplnit tahle nádrž. A potom se bude plnit tamta, ale to mám vymyšlený, to mám vyřešený, jo? Hele, ztrácím ještě dost peněz kvůli těm šíleným stavbám. Hlavně teď to bude za ropu. Za ocel a tak podobně. A mám volný bagr? Nemám volný bulze. Prostě stavím jako děs. Takže buď to postavím za robly, což mi přijde v tuhle chvíli absolutně zbytečný. A nebo prostě si odpočkám, takže ropu generuju, příjem mám, počkám si, jak to vypadá tady, polnosti jsou obhospodařovaný úplně krásně. Tady je 14 tun, všechno to roste, hele, tady už někdo sbírá. Vypadá to velice, velice dobře, aspoň z mýho pohledu. Vypadá to, že tady ani už nekupuju moc těch surovin. Samozřejmě tady to chce prostě lepší cestu, tohle chce propojit s lepší cestou. No a všechno teď závisí na tom, jo, ještě moment, dodělali se mi, tady je, tady, moje továrna na panely. Jo, paneláky budu dělat, hurá, už ze svých vlastních zdrojů, což znamená, že tady, moment, já to můžu zavřít vlastně takhle. Panely tady kupovat nebudu. Tak chvilku nebudu muset kupovat ani ocel a cihly. Protože i cihly se mi tady budou dělat. A uhlí, který potřebuje moje uhelná elektrárna, nebo moje uhelná ocelárna, si dovážím. Jo, vzal jsem na to další tři traky. Samozřejmě, až se dodělá moje vysokorychlostní dálnice, bude to všechno rychlejší, ale pro ty zásoby proč ne? Tak. Tady samozřejmě ještě je jenom 6 cestujících. Žádný pracovníci, nikdo mi nejezdí do dolů. Jezdí mi tu akorát dvě tramvaje.
No a tady se mi flákají dva pracovníci. Hele, já tady snad... Sem bych mohl koupit, že jo? Jdi železo? Železo, přemýšlím, tady nikdo je to nikdo, není to nikdo. Takže sem koupím železo, ať začnu produkovat, se mi to prostě nefláky, takže takhle. A, už se mi tu dělá ocel. Takže, co zbývá teď? Rozkliknout si oboje dvoje. Tohle je vedle, taky vedle, teď jsem se trefil. Ja. Ta moje šíleně dlouhá fronta se tak trošku zkrátila, takže tady definujte, odkud se budeme rád ocel. Tady, ocel z ocelárny, jeden přímo. Už rovnou takhle hezky. Do budoucna plánuju, že to asi propojím, protože ta ocelárna má... Ne? Přístup na koleje. Takže bych si mohl... A má to 150 tun uhlí. Takže bych si mohl udělat nějaký vláček, mašinku vláček, který to bude vozit od někud nikam. Mohl bych si sem zavážet, jak to uhlí třeba... Protože tady v těch kopcích, jak jsem zjistil, je ho hodně. A odvážet potom úplně kam doprat. Tohle z toho, ta pila mi tady krásně generuje dřevo, nebo generuje těží dřevo. Sklady jsou úplně krásně plný. A... Moment, já tady vlastně už jenom jsem potaň tu ocel. Hustý. Hustě pěkně, takže už jenom ty cihly. Ty za chvilku skončí taky. Jo, lidi, vypadá to dobře. A pořád mám, dobře, 4 miliony, ale to všechno padlo na nákup štěrku a podobně. Štěrk je hodně drahá záležitost, protože tohle to se nedá připojit. Chybí lomový kámen. Nějakým dopravníkem, ne. Podnikem taky asi netěžko, ale třeba tady tím nemůžu to prostě spojit s tím skladem, což znamená, že ty auta mi to musí vozit přímo na... na ten závod. Přesně tak. Takže se štěrkem pořád ještě válčím, ten je hodně potřeba, proto jsem si pořídil i druhý důl na kámen. Když tady se to krásně plní, jako... Jo, dva doly. Odsuď sem, a ještě odsuď sem, a pak odsuď sem. Já... Teoreticky by to mohlo fungovat. Jenomže když se podívám na moje statistiky, tak od sovětského roku... Hele, kupuju čím dál tím míň. Oproti minulýmu měsíci... Mám jsem to něco dostavil, dobře, ale... Tento měsíc, jak jsem na tom. Ale já ten štěrk už ani nekupuju. Pár cihel, trošku železa, jasně. Jaký ty plodiny. Kousek jídla. Já někde kupuju jídlo. Ou, ramba. Jaká chyba. A já vím, kde ta chyba vznikla. Ta chyba vznikla určitě... Ztracený jsem, tady jsem. Ta chyba vznikla určitě tady. Přesně tady. Ano. Nicméně sem by měl už taky jezdit nějaký ten nákladňáček. Jestli ne, tak ho tam pošlu. Dobře. Tak. Ranní káva. Můžu dobrá, tohle to máme. Ocel jsem je úspěšně ocelý. Je to sice pomalu, protože tam jenom 20, jsou tam jenom dva dělníci. Kulturní vyžití, kostel, maso, oblečení, jak to?
25, no jasně, protože nejsou lidi, tady potřebuji už nějakého vzdělance teda, nebo, já nevím, tak koupím vzdělance. Tak, jestli to pomůže něčemu, uvidíme. Aha. Rána to, každopádně už sem by měli dojít, dojdou krásně, dojdou všude. Jenže oni chodí sem. Cestující. Tak to by bylo. Úvodní představení, jak to vypadá. Máme. Zkontroluju ty ropné sklady, 35 tun, ajejej. A mašinka vláček, tady. 400. Každopádně v klidu zásoby dechtu, nebo toho bitumenu i paliva jsou, takže já jsem zatím v cajku. Teď počkám, než se mi tady to rozjede a vrhneme se na další projekt, což bude tady moje kulturní centrum, kde budu mít rádio, pár hezkých paneláčků, kde už budu plánovat další postup a to budou i třeba auta a podobně. Tak, trošku jsem poskočil. Přišel jsem zhruba o nějakých pár mili, pár set tisíc. Každopádně, tohle celý jsem dostavěl jenom z vlastních zdrojů. Na co padly ty prachy? No, budete se divit, ale za rubly jsem dostavil další ropný věže. Jop. Lidi, ropy těžím opravdu hodně, aktuálně 1,1 tuny nafty denně. Takže nafta poteče proudem. Tím pádem by neměl být problém ani s tady tím, hele, tady je to plný. A kde je můj mini vláček? Kde mám vlak? Jo, vlak se právě natáčí, OK. Tak ho pošlu do depa. Aha. Tak nepošlu. Pošlu ho sem. Jeď. A to, co jsem udělal předtím, že jsem mu ubral pár vagónů, tak pár vagónů přidám. Jinak. Když se podívám na ekonomiku, jako na statistiku, tak import zdrojů, jasně, tady toho bylo zmraky. 500 000 jsem investoval jenom do oceli, blablabla, protože jsem dělal ty ropné věže, ale důležité je pro mě tohle. Kolik jsem vydělal na minulej, tento měsíc, tak dáme třeba minulej rok, nebo jo, hele, minulý měsíc. Tak jsem na naftě viděl 73 tisíc. Na bitumenu, palivu, jsem vydělal podstatně míň. Proto taky prodávám takhle tu naftu samostatně. Jo, lidi, je to tak. I když to mám takhle zmáklý, tak pořád ještě vydělávám víc na surový naftě, protože jsem schopný vygenerovat rychle a hodně. A vlak se musí dostat do depa, dělej, jedu, už je tam. Depo. Přiřadím mu další 3 vagóny teda. Tak a pustím ho zpátky na trať. Keď, start, jasně.
se tam vyjde 300 tun, OK, hele, to je bomba. Nová elektrická lokomotiva, jasně, Tatravka, skvělý. Jo, tady mi hořel ropný vrt, ten jsem smazal. Tam bohužel nemám. Rolnický dvorstvo mi hořelo. Kruci! Tohle to nemám rád. Podle mě to hodí vždycky do prostředka mapy, kde to udělali. Požáry, nový auta. Poslední zpráva, jasný. A nová Tatravka. Bohužel, menší kapacita než to, co mám doteďka. Zbývá mi tady tudíž postavit už jenom můj závod na cihly, který dostavím. A tady jsem se rozhodl teda udělat ještě něco pro komfort těch lidí, což znamená hasiče. Ty jsou tady v tom okrese oblasti velice důležitý. No a nemocnici, protože tady to bude generovat hodně, hodně čmoudů, hodně popílku, hodně smrátku. A budou lidi hodně nemocní. Jo lidi, důl mi těží. Zásoby se přičerpávají sem. Tady se to okamžitě zpracovává. Nestíhá se to a tady to prostě roste. Hustě pěkně. Železo už tady nekupuju. Proč taky? Když ho těžím. A v podstatě už jenom čekám na to uhlí, nebo na uhlí. To uhlí je tady dá málo, železo. No uhlí chybí. Jasně, takže se mi to bude tady zásobovat hezky pomalu. S tím uhlíčkem to si musím vyhrát ještě nějakým způsobem. Asi ho budu dopravovat vlakem. Tři nákladňáky jsou opravdu pomalý. Štěrk vozím odsud, tady se mi to hezky plní. Nic už nikde v podstatě nekupuju. Jediný, co jsem se rozhodl, aby mi to tady neustále běželo a plnilo se, tak jsem dal tady kupovat ten lomovej kámen. Proč ne, hele, vychází na nějakých 9 rublů za tunu a v podstatě mám tady neustále plno, auta se mi krásně rozjeli, tohle to se krásně plní. Já si myslím, že dneska úspěch, dneska spokojenost. V příštím díle se už vrhnu, to už bude dodělaná tady moje cihelej, moje cihelna. Komín, jeřáb, tyvaro, komín je vyšší jak jeřáb, OK. Takže hezký komín, budu mít vlastní cihly a vrhnu se úspěšně na projekci tohodle z toho, tady té oblasti. Suroviny tu pro mě využitelný v podstatě nejsou žádný, takže tady bude ta rozhlasová stanice, možná postavím i dvě. To vám vysvětlím, až se k ní dostanu, až ji dostavím. A takový modernější městečko. Jo lidi, naplánovaný je to hezky. Zároveň se mi tu bude mykat další celnice. A už se pomalinku blížím k té spojenecké straně, nebo jak ji tady jmenujou. Ekonomika. Nákupu. Na celosvětovém trhu, jasně. Do kapitalistických států, ano. Jo, koukněte na to. Dneska, respektive dneska, tenhle měsíc, já už jdu jenom do plusu. V podstatě jdu jenom do toho šíleného plusu. Se to trošku klesá, nevím, co kupuju. Lomovej kámen, jasně, maso, jasně, jídlo, kde kupuju jídlo? Asi tady. No jasně, že tady ne. Někde kupuju jídlo prostě. Někde to nestíhám zásobovat, ale tak to nevadí. Kdyby to bylo tady. Jo. Přesně tady. No, nakoupím ještě jedno vozidlo. To je to minimum. Benzínu.
tady tuna, dokonce 900 tun. A musím to celý nějak zefektivnit, protože a jelikož tvoří se mi zácpy. Šup, autobusy se rozjedou rychlejš. A nás tam palivo, kam jedeš? Je to zbyl jenom natankovat. OK, on prostě jsme vzal ze svýho vlastní nádrže. Nevadí. Nevadí. Paliva je víc než dost. Kruci písek. By stálo možná na to postavit i vlak na export paliva. No, ale to až příště. Nejdřív musím dostat uhlí sem. Tohle je samostatná jednotka, jde to sem, ale pořád mi tady bude chybět to uhlí. Když dělám jenom tady těch pár projektů, trvá jim to opravdu krátce. Cihelný závod, koukněte, jak to hezky roste. A já už si myslím, můžu dát na sému i ten druhý závod, pro jistotu. Tady. Cesta. Tak, rovnou přiřadíme. Budova je dokončená. Jo, není dokončená. Takhle, blbnu, přidat stavbu. Tohle to chci. Takhle. A stavím. Cesta, kde seš? Jo, tady ta cesta. A jasně. Nechci, tohle chci. Přiřadí mi tady taky. Fajn, hotovo. Super. Lidi, doufám, že se vám tohleto video líbí. Líbilo. Jestli to schlídli až sem. Každopádně, pokud byste zase měli nějaký tip, napište mi ho do komentářů. Můj plán případně dovysvětlím, ať je to jenom v obyčejnou odpovědí do komentáře, nebo eventuálně přímo takhle ve videu, jako jsem to udělal na začátku. Všechno vysvětlím, ke všemu se dostanu, pokud na to budu znát odpověď, jasně. Já vám tímto chci poděkovat za shlídnutí, palec nahoru a odběr, určitě mě to potěší. Cestičku jsem dokončil, na tu jsem se vyprt, tu jsem teda postavil za ruble, pár mě nebavilo čekat. To bylo jediný, na co jsem tady čekal a výrazně to urychlilo celou tuhle stavbu. Jasnož. Tak a končím zase pohledem na svoji krásnou takhle. Super. Takže díky za shlídnutí a zas příště. Čau lidi.